just 6 months ago, they were teaching Marxist-Leninist economics, full stop. Now, they're not teaching any Marxist economics. It's free market economics, the market system, the price system. So it must be a bit strange for the teachers of economics to suddenly have burnt all their books and start anew. So this is adding a year on to your studies, a year of learning free market. Yeah. Until now, I am not a real economist because nobody tried to teach us a real economy, how to be a businessman. The contract must be good for both, not only for you. This is what the business mean. Centralizace, liberalizace. Tak ještě si řekneme, tou liberalizací ekonomickou se, nebo liberálním typem toho systému se skutečně rozumí. A doleva, čili tou centralizací se rozumí naopak. Tuhé organizační uspořádání, vysoká míra direktivního, centralistického, administrativního, byrokratického řízení ekonomiky, jak to znáte z novin. Vladka isn't just studying the new free market system in class, she's living it. Vladka is the go-between for a Syrian businessman and a Czechoslovak government agency. The Syrian wants to build a restaurant and a hotel, but outright ownership worries the government, and new laws haven't been passed yet. The question of ownership is holding up the deal. Vladka is trying to meet with Mr. Chisti, translated to English, Mr. Clean. He's a government representative for joint ventures. Dobrý den, tady Josefiová. Já se snažím vás kontaktovat doma, ale se nemám moc štěstí. Já jsem chtěla zavolat teda už do té Sýrie, tak máte něco nového? No, dobře. V pondělí teda můžu do práce? Dobře, takže domů. Děkuji moc krát, nashledanou. Fajn. Takže to jsou bývalé socialistické ekonomiky, které už prostě přechází, skutečně ale v praxi, ne jak u nás, jenom zatím přípravy na papíře. A bavíme se o tom předělu, co je to za předěl. Putujeme kam prostě? Naspátek zase, jako pracně putujeme, pak to tady sklouzne, zase nám tady bude dobře. Today, Vladka is going to meet Mr. Clean, Mr. Chisti, to talk about the restaurant deal. Chisti? Mm-hmm. Já si jdu odpoledne právě na to ministerstvo pro to povolení, nebo ne, pro tu novelu toho zákona o hospodářských stycích se zahraničím, a tam to bude. Složíš kouci, to jsou peníze na cestě, jo, to jak si, já nevím, jestli je to zúročitelný, nebo jak to je, to nevím, všechno to se dozvím právě. Nevím, jak to je u takovýchhle podniků, jo. To já právě odpoledne dostanu tu novelu a z ní se teda podle ní se zorientuju, víš? Tak se měj. Ahoj. Kšefty jako zeme. Ty by chtěli prodat, já nevím, papeže pomalu. Tak jdem k věci naší. No, procentuálně, jak to vidíte, že je to 40, někdo přes 50. No, ale snad jo, ono není nějak, myslím, já myslím, že taxativní stanovení není, že by to mělo být, já nevím, do těch 49. Ale podíl, jo, ten majetek by měl teda být zachovaný teda český, že nesmí se půda, by se nesmí se cizovat, nebo necizovat, prodávat, že jo. No a nemovitosti taky, ty by měly zůstat, a to by se mohlo stát, že bychom měli Prahu vykoupenou, že jo, všechny prostory. No tak Ameriku vykoupil Japonce, nikdo se nechce, že? Dobře. So how did it go? Nothing is finished, so I couldn't tell you more about it.